Vážení a milí přátelé, všechny vás jménem farnosti u katedrály svatého Bartoloměje, která dnešní přednášku pořádá, vítám. Nejvíc vítám přednášejícího pana magistra Luška Kučmáře, také katedrálního faráře pátra Pavla Petra Kručeho. Sluší se přednášejícího aspoň krátce, což bylo ale těžko představit. Magistr Luděk Kručmář se narodil v roce 1972 v Plzni. Absolvoval studium teologie a učitelství z etiky a náboženství na Husické teologické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Od roku 1996 je vedoucím oddělení novějších dějin Západočeského muzea v Plzni. Kdy začínají novější dějiny? To bych taky já řekl. Já vám řekl takhle. Novější dějiny začínají tam, kde končí u nás muzeum středověk. To tak nikdo neví. Je to strašně moc, co bych o něm mohl povídat, ale kdybyste si to chtěli přečíst, tak si dají, tak si to najdete na internetu, já si nebudu zdržovat, jenom ještě dodám, že byl ve volném čase nejvíce cestovatel, procestoval po světa, přesto se rád vrací zpět, aby se mohl věnovat poznání své domoviny. A já se na přednášku moc těším, protože jsem úplně ze poustevníků nepolíbený. Já bych jenom o svatým Prokopovi, o Ivanovi z Jana pod Skalou a svatým Vítířovi ze Šumavy. Tak se těšíme všichni asi. O to jsem řekl, budu přednášku. Co budu povědět? Od úvodu poustevnictví. Já děkuji za slovo. Stal poustevníkem. Proč jsem vlastně se vůbec začal tomuto tématu věnovat? Můj přítel, bohužel již zesnulý přítel, Petr Rožumberský, významný historik, člověk, který nebyl študovaný, je to aktivní příručí, vystudovaný, jestli já nevím, měl ten dar, že měl tu historii cit a on v jednu chvíli hodně pracoval s písemnými prameny, což by se historici správně dělat měli, ale nedělají, úplně s těmi základními primárními. A nastala situace, že na něj začali, zvláště v období baroka, vyskakovat poustevníci z různých matrik a zápisů a tak. Byl z toho úplně vyděšený, protože prostě člověk očekával všechno možné, kováře, jo, jiný řemesla prostě a nejenom pořád poustevníci, tak ho to zaujalo, že prostě opravdu kolik jich tak jako mohlo být a tak. A začal tak pozvolna si psát jako ty lokality a zjišťovat, kolik vlastně těch poustevníků vůbec jako v regionu bylo nebo tak. No a pak nejenom zjistil, že mu to přerůstá přes hlavu. Tak jsme se sešli v jednom nejmenovaném lokále a tam jsme probírali, co by se s tím dalo dělat. Napadlo mě, protože máme oba dva společného přítele, vydavatele jednoho známého, že bychom mohli napsat knížku o poustevníkách a poustevnících, když o nich už Petr Rožumberský tehdy tolika věděl. A nevěděl ovšem, jak je ukotvit, co s tím. No, jaký to logický úvod, nevěděl prostě vůbec nic, ale nikdo jiný ho nenapadnul než já. Takže jsme dali hlavy dohromady. On přišel tehdy, si pamatuju, asi z 36 lokalitama v plzeňském kraji, nikoli v plzeňské diecezi, ale v plzeňském kraji. No a za mé pomoci jsme to dotáhli na 106 poustevem v plzeňském kraji. 106 lokalit. Je to neuvěřitelné číslo. A v tu chvíli se nám teprve objevil ten obraz. Ten obraz, jak to vlastně, jak je to široký téma. Zjistili jsme v první řadě věc, že jsme pionýři. Žádný kraj v České republice nic takového nemá. Existují samozřejmě nějaké dílčí studie, zvláště ze severu Čech, kde jsou různý poustevny ve skalách, jo, těch pískovcových a podobně. Po případě na Brumovsku, tam bylo to poustevnické hnutí docela taky významné, no ale nikdo vlastně to nedal dohromady, neudal tomu žádný úvod, nedal tomu žádný terminologii, nic prostě. My jsme začínali úplně, že pro mě to bylo velmi zajímavý, kolega ten se babral v zápisek matričních a já jsem tomu musel dát nějakou už dávní kulturu té publikaci.
Takže jsme se tomu věnovali krásných 5 nebo 6 let, vám můžu říct, bylo to moc pěkný. A vlastně baví mi to ještě doteď. Kdykoliv cestuju po světě, tak musím najít nějakou poustevu a chvilku tam prostě pobejt. Jsou to nádherné věci po celém světě a nejenom co se týče vlastně křesťanství. To poustevnictví ve své obdobě mají i trošku jiné podobě, i jiné náboženství. Takže tohle se stalo poustevníkem a já mám připraveno jenom pár bodů. Pak se rozpovídám, v závěru přednášky se rozpovídám na určitých příkladech, jak je to téma široký, rozsáhlý. Jo? Na příkladech, co my tady známe ze západu Čech, z Plzeňského kraje. Tak jak to bylo v minulosti? No, už je zdůrazňováno literaturou, že vzorem pro křesťanské poustevníky, to se omlouvám, někdy budu se přečíst, protože si to zvládne nepamatuju, takhle tu přednášku mám po druhý životě. Takhle jako všeobjímající, jinak mám specializovaný na ty jednotlivé oblasti třeba nebo tak, ale... Tak jedno, vzorem vlastně pro křesťanský poutníky byl sám Ježíš, 40 dní na poušti. Zapil si otce, potom je svatý Jan Křtitel, to poznáte, pokud... byl vlastně neoblíbenější světec, svatý Jan Křtitel, to neoblíbenější světec poustevníků. Otcem poustevníků je potom uváděný Pavel Thébský ve 4. století za pronásledování křesťanů utek do pouště, kde je 90 let. Antonín Veliký, ten zase naopak, přestože byl bohat, tak zvolil chudobu a jeho jeskyní je docela. Já jsem třeba navštívil v Libanonu jeskyní, kde měl třeba poustevničit. Rozdal se bohatství a poustevničil prostě po jeskyních. Pavel Thébský, 105 let, ten vlastně zakládá ty první hnutí poustevníků. A musíme si uvědomit jednu věc, hnutí poustevníků potom vznikají řády. Když se smelilo víc poustevníků, tak tyhle, a už to je vlastně první společenství poustevníků, závodce, učeníchů. Jo, je to takový složitější v těch prvních stoletích na křesťanství. V té doby známe, což dneska připadá trošku divný, ale i řadu poustevnic ve své době existovalo, nebo to jenom záležitost mužů, kdy potom vidíme třeba na obrázce z roku 1506, od hrubého zjelení obrázek, jak třeba si představovali ty prvotní poustevníky. Jo. Už v té době docela romanticky stejně jako my. Jo, podobně, prostě dlouhý housáče, hambatý, jo, který prostě jsou někde, žijou v jeskyni. Vždycky mě napadne nějaký pojem a udělám vždycky exkurs a budu se snažit ještě se vrátit zpátky k myšlence, jo, tak doufám, že se mi to podaří. Že... Tak první, co jsem se uvědomil, je slovo, které jsem už použil víckrát, a to je slovo poušť. Ano, opravdu, eremos, to je název eremitů, jo, poustevníků, taky říká eremité, tak eremos je poušť opravdu taky. Takže poustevník, poušť, to jsou prostě pojmy, které vychází z té rané křesťanské tradice, z té poušti. Kdy oni odchází na tu poušť vyloženě, nebo těch jeskyní pouštník, odchází poustevničit na tu samotu, tam, kde do té nelstinné krajiny, kde prostě nikdo není. Takže to opravdu se nám udrželo tohle pojmenování vlastně až doteď, jak v latině, tak v češtině poušť. No a pro nás, pro historiky, je potom velkým problémem, a my jsme vždycky s Petrem zajásali, máme novou poustevnu, paráda. No jo, ale ono to je složitější, protože slovo poušť až do 19. století, vlastně i dnes, znamená buď poustevnu, anebo taky pustou vesnici. Obojímu se říkalo stejně poušť v češtině, jo, v zápisech. Takže my jsme někdy mysleli, že jsme objevili poustevnu a my jsme objevili zaniklou vesnici středověku. No to je taky příjemný nález samozřejmě, ale to je takový vedlejší produkt hledání poustevn, byly teda nalezené i středověké vesnice. Což teda kolega Rožumberský dokázal okamžitě zúročit taky, protože pracoval v té době jako
asistent na katedře archeologie, takže přestože já to nemám vzdělání, takže hned věděl, jak s tím naložit s tímto nálezem. No, takže to nás trošku jako mátlo v tom badatelském úsilí. Říkal jsem, tak co Svatá Marie egyptská, víme poustevnici, že existovaly prostě specifický, který se nám neudržel, ale ve své době specifickým typem poustevníků, který se byl prostě v tom 5. 6. století hlavně velmi rozšířený, byly tzv. Stylité. To byli lidi, kteří nevolili přímo vyloženě místo třeba někde na poušti, volili třeba dokonce na fragmentovaných místech, ale od slova styl, sloupovníci to byli. To byli lidi, kteří volili, jak bych to řekl, vertikální polohu poustevničení. Byli prostě stáli na sloupech, někteří třeba desetiletí žili na sloupech, odloučeni, nahoru jim posílali, jsem dokonce, teď jsem se účastnil jedné diskuze a tam jsem se dozvěděl do mě věc, samozřejmě zajímalo, když na tom sloupě žil, jak to bylo jako s jídlem a s vyměšováním. A takže to byla naprosto vážná diskuze, samozřejmě, jak takový poustevník vlastně, tento typ poustevníka vlastně žil. No, řešili to kýblem. Bylo zjištěno opravdu, jako, že to řešili kýblem a někteří stylité opravdu, je to o nich celkem známo, že to byli docela čumíci. To, že tam asi na tom sloupu neměl, to se asi nechá předpokládat, ale že si nechával bez do stejného kýblu dávat jídlo, jo, tak to už jako bylo trošku slabší, ale to bylo opravdu zjištěný. A dokonce i v legendách některých je to bráno jako určitý způsob láskavé té doby. Jo. Takže já jsem taky viděl, není jich moc na světě, ale jeden ten sloup existuje v Jordánsku, nedávno jsem se na něj byl pouště podívat. Takže tohle existovalo prostě tím okýnkem, což je nahoře hodně rozbouraný, už je to za tím vlastně posílali tím kýblikem to jídlo a on tam rozjímal, dával rady a modlil se na vertikální poloze, nikoliv někde na poušti. Vedle toho byl dokonce klášter, takový malý klášteřík, který oni pečovali jako svatého muže. Například toho klášteříku. Ale ty stylité, a samozřejmě z hygienických důvodů se nějak ten stylitismus se nějak nezachoval jako dnešní job. Mimochodem, ten stylitismus je ještě jeden zajímavý, to, když mám přednášku o sloupech, o mariánských sloupech a světeckých sloupech, tak ty stylité vlastně byly taky před obrazem těch sloupů. No a to jenom odbočuju, je vlastně z toho vzniklo ty světci, do raného křesťanství žili na těch sloupech a potom bylo kopírováno pro panu Marii, jo, a jiný vlastně světce, ale ten základ je opravdu zase v těch prvotních sloupech, v těch stambičkách. V 4. 5. století se poustevnictví pomalinku šíří z těch pouští vlastně až sem k nám do západního křesťanství a od 11. století začne vznikat v Evropě poustevnický řády a kongregace. Vychází z nich vlastně kartuziáni, kteří vlastně žijou v těch jednotlivých kartuzách jakoby poustevníci, ale už v tom kolektivu. Dilemité, u nás vlastně prvně působili páštaře v Pivoni, to vůbec tak Pivoni na území naší dieceze je velmi záhadná lokalita, jejíž vlastně raně křesťanské počátky jsou spojeny s blahoslaveným Kolomanem, a tím bych se odbočoval docela daleko, který zase až ty přednášky nemůžou být tedy pětihodinový, jak jsem zvyklý, no, že tady stačí jenom hodina. No, takže tam možná dokonce vzniklo asi zřejmě možná i v Čechách první poustevnická kolonie okolo blahoslaveného Koloman v té Pivoni. No. Problémem ovšem je, že blahoslavý Koloman je jeho originál je v Bavorsku a u nás jsem byla přenesena pouze jeho legenda. Jo? Ale nicméně v té legendě zřejmě vzniklo nějaké poustevnické hnutí, z kterého potom vzniká ten dilemický klášter. Je to opravdu záhadná lokalita.
Nejstarší poustevníci potom u nás, je známější samozřejmě patří k řádu benediktínů, a jak už tady bylo naznačeno, Ivan Prokop. První funkce těch prvních poustevníků, a u nás je to na západě Čech docela dobře prozkoumáno, ale při půdivu úplně ne lidma, který se zabývají poustevníky, ale jako vedlejší produkt úplně jiného vědního oboru nebo jiného tématu historického, že vlastně byly zjištěny, když se zkoumaly původní stezky přes Šumavu a Český les. Tak vlastně ty badatelé zjistili, že první poustevny byly opravdu v těch hvozdech těchto lesů. Jsou dokonce opravdu známy již od středověku, takový speciální typ poustevny, kdy ten poustevník vlastně opravdu zvoní a má povinnost zvonit zvonečkem někde ve své poustevně, někde na Šumavě nebo v Českém lese. A to z toho důvodu, aby poutníci jdoucí tím hustým porostem dokázali tu poustevnu najít a přenocovat tam. Ta poustevna v tu chvíli vlastně sloužila něco jako motorist, motel, něco takového. Tím zvonečkem oni se zvonili, aby posluchu se dokázal v těch hvozdech, prostě, kde se až tak ty stezky nebyly proklestěný, se dokázal vlastně ten poutník jdoucí do Bavor nebo z Bavor do Čech, tak vlastně se byly také jakési záchytné stanice na hranicích, bylo se říct. Dokonce vychází ten klasický postup, kdy ty odborníci vlastně přes putování a poutnictví se tak nějak zjišťují, že člověk byl schopný ve své době udělat 30 km, tak po těch 30 km, jakž takž vlastně od posledního kláštera byla třeba nějaká poustevna, která poskytovala se tu vlastně duchovní, ale i fyzickou utěchu těm poutníkům přes ty hory. Takže to je jeden takový specifický, tady to tady u nás zaznamenaný vlastně lidma, kteří mapují spíš dálkové trasy, ale tohle to zjistili. Co je dalším specifikem? Říká se v Čechách, že Češi mají pouze jeden jediný řád, a to křižovníky, a není to prosím vás pravda. Češi mají ještě další řád, ale už je to spíš kongregace, a to jsou Ivanité. To je taky český výmysl. A je to český výmysl právě pro poustevníky, ty Ivanité, ta kongregace Ivanití. Vznikla se 1732 v období baroka a vznikla z jednoho jediného prostého důvodu. Jak se budeme posléze dozvídat, tak poustevníci byli samozřejmě zbožní, ale byli i poustevníci, kteří měli s tou zbožností trošku problém. Si tady budeme povídat na těch jednotlivých příkladech. Tak s tím bylo nutno něco udělat a dát tomu nějaký řád, protože zjistíme, že opravdu to hnutí poustevnictví vlastně bylo velmi, ale velmi specificky a rozšířený, opravdu je hodně příkladů různorodých, bylo to velmi zajímavé společenství. No tak se tomu muselo dát nějaký řád, protože čeští poustevníci prostě tak trošku zlobili některý. Takže se vymysleli Ivanité, byla založena taková kongregace, a ty měli docela přísný břehové, docela museli třeba za život navštívit aspoň jednou Řím, museli, měli opravdu tvrdé lože předepsané. Opravdu, tak jak bývává někde viděno ve filmech nebo tak, opravdu měli tu letku na tom stole, kříže podobně, aby věděli o pomíjivosti života. Opravdu takové ty věci, které se nám spíš zromantizujících filmů a podobně, tak oni ve té době opravdu měli to tvrdé lože dokonce. Opravdu, že nesměli mít polštář, ale museli si dát pod hlavu jenom kámen, třeba je tam psáno. Opravdu to měli jako těžké. No, ale samozřejmě jsme v Čechách a vstoupit do této kongregace nebylo povinné. Takže vlastně vznikla tady kongregace, která zase až tak jako hojně, no tak dejme tomu, bylo to 50-50. No. Prostě někdo vstoupil, nikdo nevstoupil. Třeba terciář, hodně poustevníků bylo terciářem, a třeba františkánů, to bylo hodně poustevníků, to byli terciáři. Takže na bohabojný život byli celkem zvyklí, ale část z nich, jak zjistíme, zase až tak jako střípí zainteresovaná nebyla. Pojem poušť už jsem říkal, no a my jsme museli zavést, a ku podivu, nám to nikdo nevyvrátil zatím, museli jsme zavést tři typy poustevníků, aby
poustevníků a pousteven, aby jsme vůbec se v tom nějak jako dokázali orientovat a systematizovat to. Takže to je prostě výmysl můj a kolegy Petra Rožumberského. Zjistili jsme, o to z historie vyplývá, že existovaly vlastně tři druhy tady v Čechách, na našem území. Jo. Tři druhy poustevníků. První poustevníci byli poustevníci legendičtí. Vojtěch, Vintýř. Známe z těch při pronikání křesťanství na naše území, tak je známe zase z těch prvotních legend o Achmenzi a podobně. Jo. Tak známe vlastně z jejich životopisů, že jo. Známe vlastně jejich životy. A to byly první a ty dokázali ty poustevny opravdu budovat vlastně po zvlášť na té Šumavě nebo v těch kocích a svatý Vojtěch i let, kde jinde samozřejmě Zelená Hora a tak jo, Břímotová jeskyně jo, a podobně nad Parádlem. Takže to jsou takový ty první typ. Druhý, a to je ten nejrozšířenější, co jsme si museli jako stanovit, tak to je samozřejmě období baroka, poustevníci období baroka. To jsou ty, o kterých máme ty zápisy v těch matrikách a podobně. Poustevníci období baroka, to je opravdu to je něco širokého, to je neuvěřitelně široký téma, který už máme písemně zaznamenaný a ty poustevníci vlastně měli už trošku jinou funkci než raně křesťanští asketé. Asketé tady u nás nejde v horách, Vintýř, že jo, třeba, který dlouženě nesnášel, když ho někdo rušil při meditacích, tak vždycky jim utekl. 5 kilometrů dál zase se založil poustevnu, zase za ním bratři přišli, tak on zase šel až došel. Že šel na dobrou vodu, na té postupovou nahoru v tom asketickém životě, aby nebyl rušen. Jo, takže od těchto lidí takže to už prostě jsou poustevníci úplně jiného ražení, těm se budeme věnovat nejvíc. No a ten třetí typ, co už je po zrušení poustevníků Josefem II, poustevníci byli oficiálně zrušení asi Josefským Řeforem, tak najednou jsou tady poustevny, ale pozor, i poustevníci někde ovšem. Už jsou to jenom poustevny romantické. Na těch panstvích, to známe z těch lesoparků zámeckých, že tamhle poustevna, jo, tamhle eremitáž, jezdili do eremitáže, prostě se bavit. A někdo si opravdu vydržoval nějakého chlapíka, který tam bavil to panstvo prostě svou moudrostí, rozvážností, pěstoval opravdu nějaký ty bylinky a tak. A někdo to prostě byl na tom panství jenom ty poustevny a nikdy tam žádný poustevník v tom nežil. Jo, ale na mapách třeba v tom historické, tak máte poustevní prostě zaznamenanou někde v lesích. Ty poustevníci, kteří vlastně to období baroka, tak těch asi je možný pohovořit nejvíc. Tak v první řadě, určitě to není otec Scholastikus, jako známe z známé pohádky. To takhle přesně ne. Takhle přesně to nevypadalo. Byli jsme úplně opravdu v oči na vrch hlavy jsme měli, co jsme se z těch matek dozvídali. Tak za prvé, pokud to nebyl řeholní bratr, který se dal na nějakou dráhu poustevnickou, tak to byli lidé, kteří za prvé mohli mít děti. Za druhé, mohli mít ženu. Za třetí, mohli být poustevnice, který mohli být manžela. Takže to bylo úplně celkem jako jedno. Ty potom tvořili tu část, která nestoupila do té ivanické kongregace. Takže tohle bylo naprosto normální. Co to vlastně v té poustevní v tu chvíli byl, v tom období baroka? Byl to člověk, který se staral o chod nějakého kostela. A tady vám můžu říct rovno, protože asi možná, že někteří víte, že se zvláště teda jmenu, věnuju poutním místům a místům zvláštní zbožnosti, tak v tu chvíli vlastně osamocené poutní místo na 90% se o něj staral poustevník. To je skoro rovnice. No, to je prostě to, byl prostě člověk, který opravdu žil někde u toho poutního místa. Zjišťovali jsme vlastně, že vždycky, když byla poustevna, tak víceméně skoro po každý vedle toho bylo místo, který bylo nějaký kulturně významný a chodili na něj poutníci. To parovnice jde z druhé strany otočit. Jo. Takže to hlavně tam fungovalo. Někdy samozřejmě žili i sami, někdy s celou rodinou. A určitě, a mám to hodně případech zaznamenáno, právě těch písemných, nežili jenom z poustevnického deputátu. Takže pozor, tady další informace.
Oni za to byli placení. Poustevnictví byla placená funkce. Deputátem penězma záleželo vyloženě na tom, kde člověk poustevničil a jakou měl vrchnost. Protože poustevník mohl mít klidně a měl dosti často světskou vrchnost. Byl to zaměstnanec města, obce. Nikoli v církve. Pouze jediný, kdo církev musel dohlížel na to, jestli tento člověk bude tím poustevníkem. Musel to církev povolit samozřejmě, jo? Ale jinak to prostě byla, dalo by se říct, normální živost. Dokonce máme případy smluv, kdy dva poustevníci mezi sebou činžnou dvě poustevny. Já prostě, mně už se tady nelíbí, no, mně se nelíbí tam, tak si to prohodíme. Normálně na to existuje smlouva. Písemných záznamech v období baroka. Takže to byla živnost, která prostě měla i takovýhle specifika. No a někteří z nich, dokonce máme tady v Plzni zaznamenáno hodně případů. V Plzni mimochodem bylo 8 poustaven, jestli vás to zajímá. To je dost šílený číslo, co? Nebo na území dnešní Plzni, aby to přesnější, na území dnešní Plzni bylo celkem 8 poustaven. Tak oni vlastně si přivydělávali něčím úplně jiným, třeba poustevník u svatého Mikuláše, tam byla významná velká poustevna, tak ten měl vlastní chmelnici. Máme zjištění. Poustevník u svatého Blažeje, což bylo významné poutní místo Plzně, které potom bylo zrušené za Josefa II., ale tam chodili ty plzeňská procesí, zvláště nejvíc. Potom to poutní místo zabrané mi měst byl svatý Blažej. Dneska z něho neexistuje nic, je tam jenom socha na jeho místě, na místě toho krásného barokního poutního kostela. Tak ten třeba byl třeba převozníkem sedmí přes řeku. No, zároveň poustevník u svatého Jiří na Doubravce, tak ten třeba hlídal včelstvo a chránil les městu. No, byl to ochrana. A to měli jako přitom k tomu poustevníci, a za to dostávali se ten plat nebo deputát, takže to byli zaměstnanci de facto města, jo, v tu chvíli. No ale samozřejmě nějaká ta zbožnost byla, to taky a bezbožnost, to spolu se taky dostaneme k těm kostem. No, takže z toho vyplývalo samozřejmě, že ten život byl opravdu pestrý, že to nebyly prostě nějaký kořínka, že nebo se taky, jak si představujeme, ale prostě ten život byl naprosto normální člověk a období baroka byly poustevny, které byly nádherně nadaný. Já bych třeba chtěl být poustevníkem na svatém Vavřinečku, jo, to bych měl peněz, jo. Naopak bych zase nechtěl být v jiných poustevnách, třeba rokycanští, ty teda škudlili, to někdo zrovna. Ty škudlili teda na svým poustevníkovi, ten tam umíral hlady pomalinku, jako jo. Každý rok si stěžuje, že má strašný hlad, píše městské rady, jo, ať s ním může něco udělat. A tak vždycky poslal nějaký okrop a kašlali na něj, jako jo, prostě, ale je to opravdu těch záznamek takhle zaznamenaný, ty písemné smlouvy na to prostě jsou. Já teď mám připravený vlastně ty příklady těch různých typů a zajímavostí, třeba napadnou i další. Jedna z nich je samozřejmě, jo, tady mám ještě blahoslaveného Ivana, těm Ivanitům obrázek. A tady to je vlastně ta ivanická řehole, vydaná 1732, takže ona vyšla i knižně, jo, jako vlastně ty regule toho, ty kongregace český, ryze český poustevnický kongregace byly hozený i na papír, aby prostě si to mohl každý přečíst a vědět, jak se má chovat, pokud do toho vstoupil, jo, samozřejmě. No a tady ukázka třeba těch romantických věcí, samozřejmě to je romantická poustevna třeba u Buxu, jo, v Čechách, jo, ikonická, že jo, s tím poustevníkem prostě, jo, vytesaným nikoliv živým, ale kamenným, jo, prostě, že opravdu to bylo ve své době to už taká ta romantická věc. Tady máme Plzeňský kraj a tohle z ty kolečka, tak to jsou poustevny, abyste viděli, jo. Co toho prostě bylo, jo. Je to opravdu dost. Jsou tam všechny ty tři typy, na Šumavě jsou ty zvláště ty prvotní poustevníci, po celém území jsou ty barokní, jo, a při těch zámcích taky po celém území jsou ty romantický, no, ty už, jestli to je poustevna, vlastně se nedá říct, ale oni se tolika nebylo.
Máme celkem zachováno v plzeňském kraji fyzicky stojících asi 10 poustaven. Fyzicky ještě dost těch stojí. Těch objektů. No a první, co v plzeňském kraji, jako je teda diecézi, tak samozřejmě nejznámější asi poustevník svatý Vintýř, který dokonce teďko se musím pochlubit, tak teďko dokonce připravuju o ně výstavu, která by měla putovat po celých Čechách, svaté Vintýři, takže o tom jsme si mohli povídat o svaté Vintýři docela dlouho, už je spíš na samostatnou přednášku. Ale tady každopádně vidíme, že ta svatovitýřská socha, která byla milostná již od 15. století, tak byla předmětem i těch různých motivních obrázků. Tady nemám žijet, že by to svítilo, ale to je jedno. A tady vidíme zdejší poustevnu. Vypadá jako kostel, ale ty poustevny ve své době, období baroka, svatý Vintýř tam samozřejmě takhle poustevnu neměl, ale ona tam potom vlastně v 16. století tam potom vzniká nová poustevna na tradici ty svatovintýřský poustevny, která se držela docela dlouho, jo, a byly tam jeho následovníci de facto, tam opravdu prostě fungovaly na té dobré vodě. Takže to je klasický příklad toho, že tady ta poustevna, ta prvotní, jo, a potom, ale ta tradice tam držela i dál, jo. Naopak ta Šumava má potom hodně míst, kde se ta tradice svatého Vintýře až později období baroka rozvinula do nějaký košetější formy a vznikají tam potom další a další poustevny po Šumavě třeba. No. A tady vidíme, jak taková poustevna vypadala, když byly dost unifikovaný ty poustevny v tom období baroka. Dosti to bylo podobné. Svatý Vintýř samozřejmě taková zajímavost, která vždycky tak trošku jako posmutní Češi, ale prosím vás, svatý Vintýř, ano, zřejmě to vypadá, že opravdu legendy tomu tak nasvědčují, bohužel jenom ty pozdější, opravdu poustevničil na dobré vodě. Ale on nepoustevničil v Čechách, protože dobrá voda v té době nepatřila do Čech. Ta patřila jeho klášteru, to bylo německé území. Takže opravdu takový dvojsečný, když vám to řeknu, jo, no, na dobré vodě svatý Vintýř prostě náš. No, on nepřekročil, nikdy neměl poustevnu mimo územního kláštera. Nikdy. A to patřilo, to území patřilo teda německému klášteru. Takže je to takový trošku, my jsme si to mysleli asi do roku 1996, kdy nás němečtí kolegové vyvedli z omylu na společné konferenci. No, prostě jsme tady přeci jen těch 40 let si žili vlastní historií a tu Evropu jsme nějak trošku ignorovali to bádání. No, takže my jsme byli dost často uvedeni do patřičních kolejí. Takže ano, dobré vodě, ale dobrá voda, ale Čechy ne. Pánu zvědnou. No, samozřejmě potom známe tu skálu, že jo, takové věci svatovintýřskou, ale to bychom se tady mohli povídat o každý půstevně hodiny a hodiny. Další taková věc, už se zmiňoval ten blahoslavený Koloman, Pivoň, jo, kdy opravdu nevíme. V Baborsku, nedaleko Mnichova, je krásná poutní kaple, kde je hrob blahoslaveného Kolomana. No a my jsme si přinesli tu tradici, tak to měli i my, jsme měli hrob blahoslaveného Kolomana. Opravdu ty první poustevníci z toho Německa, co přišli na to naše kolonizační území, kolonizaci překročili, tak přenesli tu legendu a celou jí dali do toho českého prostředí. Jo? Takže tam máme opravdu, máme místo k mučení, máme hrob, máme všechno. Jo? Prostě přesně jako Bavorsko. Je to nádherný prostě přenos kultu přes hranice, ty první komunity přechází a berou se sebou i ten kult toho světce, který ho prostě blahoslavená v tomto chvíli, který si prostě přenáší sebou. Jo. Takže je kaple blahoslaveného Kolmana, místo, kde měl být údajně sťat pohany. Přesně, ale úplně přesně, jak v Bavorsku. No, to je taková trošku panela. Ten bavorský je trošku teda známější, ten originál. No, ta kaple samozřejmě za komunistů byla zbořená, dneska je tam postavená mimochodem replika. Tý kaple. Trošku menší, asi došly peníze, takže je taková menší. No,
je tam znova úplně to místo. Tam máme legendický záznamy po té první komunitě, vlastně, že okolo toho blahoslavené Kolomana se potom měli ta první komunita z těch, pozdějších dilemitů vlastně koncentrovat okolo nějakého kostlíka, samozřejmě ze zasvěcení svatého Jana Křtitele, jak jinak. Ten kostlík tam mimochodem stával ještě v 19. století, dneska by oni už tam nestojí, byl zbořen v 19. století. Ten původní pouštěnický kostel vlastně. Ten, co tam dneska stojí, tak ten, novější chrám už vyložený klášter. Ale byl trošku ve svahu pod, ním, bývával ten původní pouštěnický. Je tam dokonce, měli tam ve své době, tam měli i nějaký pařez, na který blahoslavný Koloman se dával, jo, v úctě a takovýhle věci. Bylo to moc pěkné místo. Dneska se vlastně znovu až objevuje ta pivovarní úplně po jiné linii, protože víme, že tak trošku v 19. století jsme si vymýšleli, no ne, my jsme si vymysleli své dějiny v 19. století nebo v rámci národního obrození, jak vždycky říkám, to jsou české výmysly. Korunoval to samozřejmě Palacký svýma štílenostma palackého dějiny. A ten samozřejmě tu slavnou bitvu vlastně ve Šerovském průsmyku lokalizoval do Šerovského průsmyku. Problémem ovšem je, že to není pravda, protože ona je na německé, na české straně už vlastně od, na německé straně už od středověku a na české straně v období vlastně těch barokních legend je právě do Pivoně, do toho průsmyku v Pivoně. Že on prostě nečet ani vůbec základní literaturu, prostě a rovno to je tam praštil. Kvůli tomu dneska máme i poutní místo na proti svatý, jak někdo mi vypadá, jak se jmenuje. Brude? Ano, na Brudku. Tak, a na Brudku úplně nesmyslně, protože tam ta bitva se nikdy nebude hrála. My nevíme kde, ale barokní dějepisci ví, že v Pivoně tam to má celkem má logiku, tam ten půsmyk taky prostě jako je. Takže palackýho dějiny, to je opravdu něco a show. No, ale tak to prostě bylo na nějaký dějiny. Když jsme národní obrození, tak jsme si nějaký dějiny prostě museli vymyslet svoje. Bylo to tím narychlo, no. Takže to samozřejmě blahoslavený Kolovan taky patří do těch legendických poustevníků, ale tu lokalitu vlastně dneska známe, ten Hrubek nebo tu Pivu. Ukázka, klasická ukázka té poustevny, která se sloužila jako ten přechodový motorest přes hory, je lokalita Míchovství, kterou známe z vícero písemných pramenů. V roce 1291 se uskutečnilo jednání mezi českým králem Václavem a falskradvětem Ludvíkem v poustevně v hraničním lese. Taková zmínka, to se opravdu jo, už vlastně v 13. století už o ní víme. Byla tak významná ta poustevna, že vlastně se tam setkali vlastně dva vladaři. Jo, na jednání, prostě na nějaké neutrální půdě, na kopci. Tady rozdíl je vlastně nás od Bavorska. Potom šla pod správu Klatovského kláštera, uváděna ještě na počátku 14. století, stala se potom Kladrubským probožstvím, to Míchovství. My přesně moc jako nevíme, kde to bylo. Existuje samozřejmě osada Míchovství, jo? Tam nic takového prostě nestojí, mohla to být i svatá Kateřina, jo? Ale tam má trošku jiné dějiny. Jo? Ale ta svatá Kateřina taky víme, že podobně sloužila vlastně, jo, jako taková stanice poutnická. Jo. Ale co se nám zachovalo, tak ze své doby je klasický nákres té poustevny, co tam stojí. Jestli je to reálný nákres, to je to všem druhá věc, protože to nad tím má být přímda. Takhle přímda nevypadá. Tak jestli takhle vypadalo Měchovství pod tím, to už je jiná věc. Jo. Ale vidíme tu další věc, je to nádherně ikonograficky prostě z baroka, nádherná věc, že to je pravděpodobně nějaký sakrální objekt a vedle něho ta poustevna a dokonce tu vidíte poutníky o holích, jak využívají vlastně na tom přechodu, ještě v období baroka, využívají vlastně ty poustevny pod přindou někde na stezce do Bavor, vlastně využívají
tu pohostinnost, je to tam přímo nakreslený v tom roce 1756. Takže to byla opravdu ta stanice v tom lese, která sloužila, aby člověk šťastně prostě pod přídou přešel na druhou stranu. Nezdice mají třeba poustevnu a ta je zase zajímavá tím, že se nám zachoval její originální nákres. V době, kdy stála. S opisem dokonce. Je to byla dřevěná poustevna. My nevíme, kde stála. To tam jediné, co tam chybí, je, kde to stojí. Tam je všechno. Je tam byla kuchyňka, všechno, ale my nevíme, kde to stála. Jo, prostě to tam jaksi někdo zapomněl napsat. Takže jestli u kostela, někde jinde, nevíme. Dosti často nám pomáhaly samozřejmě mapy. Staré mapy, zvláště katastrální mapy nebo první vojenské mapování a podobně, co byly baroka ještě, takže ty nám hodně pomáhaly a ty poustevny jsme dokázali i určit, kde stávaly. V Nezdicí nám nepomohlo vůbec nic. Tam prostě jako. Ale byla tam a je dokonce popisovaná, známe tam co ty poustevníky a podobně, takže tam proexistovala. Zase vidíme, to je dost podobná charakteristický chaloupka se svou výškou uprostřed. To je tentokrát teda dřevěné. Existovaly poustevny dalšího typu, které byly hodně rozšířeny a měly evokovat jaksi to, že jsou ve skalách v té poušti, měly opravdu evokovat to, že se ocitáme sice v Čechách, ale na poušti. Jo? Nádherný příklady jsou třeba je u Buchlova, proti hradu Buchlovu je poutní místo, tam je nádherná patrová prostě. A ty měli jeden jediný, u nás těch teda na západě tolika není, a mají jeden jediný společný vlastně rukopis, a to je, že nějakou nebo všechny stěny měly takhle z kamene, aby to prostě vypadalo archaicky, připomínalo tu poušť, ty skály a podobně. Tohle je radnická pouštěvna na Kalvárii, ta je zachovaná, ta patří mezi těch 10, nebo kolik jsem říkal, těch zachovaných. No. Ta je zachovalá, dost často na nákresech ten štít ještě končívává křížkem na těch stejných nákresech tady ten křížek asi spadl nebo někdo se udělal, ale v tom štítě nahoře prostě bývá křížek, takže ta patří mezi ty poustevny zachovaly vedle vlastně poutního, zase samozřejmě poutního místa na Kalvárii. Pivoně poutní místo, dobrá voda poutní místo, teď zase vidíte, že prostě vždycky, že to poutní místo vždycky mělo toho svého poustevníka a naopak. No, že vlastně zároveň se bavíme i o poutních místech. Východní ne, no, asi ne. Svatá Kateřina poutním místem byl. Jo, takže tady máme opravdu klasickou ukázku zachovaný poustevny vedle velmi živého poutního místa, kde to možná vlastně vidět do dnes. Dneska tam byla krásně obnovená křížová cesta k tomu, jo, k tomu té poustevně a k tomu kostelu. To je hezký zákon. Legendická věc, už jsem to tady naznačil, poustevní přímota, legendický kamarád svatého Vojtěcha, dalo by se říct, i spolu poustevníčil jeden čas, právě možná v této, podle legend barokních, této rozsedlině a remitáži nazývané nad Prádlem. Jo, takže to je, já si musím udělat trošku reklamu. Vždycky na každý přednášce mám samozřejmě chvilku pro reklamu. To je nešlo. Tak za první, co jsem vám chtěl říct, reklamní sdělení. Je úplně mimo poustevníka, já bych na to zapomněl. Kdo máte chuť a neotrávím vás dneska totálně, tak zítra povídám svatýho Lukáše a jeho evangelium v diecézním muzeu. No, náhodou jste měli pocit, že musíte jít zítra. Tak vidíte, přednáším Lukášovo evangelium na přání paní doktorky Potužákové, co mě vyžádala v rámci cyklu Lednice umělců 2024. Tak to byla jedna reklama. A druhá je, že teďkond jsem nafasoval, už dva roky jsem nafasoval vynikajícího na univerzitě, kde přednáším na univerzitě třetího věku, tak jsem nafasoval naprosto vynikajícího kameramana a režiséra. Máme prostor mapovat všechny, nejenom poustevny, ale místa spojené s kultem svatého Vojtěcha. Teď o víkendu jsme natáčeli již 8. díl,
jsme natáčeli, bude zase v nejbližší době se objeví na YouTube univerzity. No a proč jsem to vzpomněl, protože tam to vlastně v jednom tom dílu je taky vystupuje tohle stará hermitáž. Dokonce tam vystupuju i já jakožto velmi špatný herec. Máme sice dobrýho režiséra, kameramana, ale herec stojí za nic. A tak tam vystupuju z té hermitáže prostě jako jakýsi pustební přímot a povídám tu historii právě z toho přítmí té skalní rozsedliny. Vlastně režisér to udělal napínavý, jo, to moc pěkný. Takže jenom na YouTube Univerzity třetího věku jsou ty díly, kdy já se představuji opravdu místa spojená s kultem svatého Vojtěcha. No, já to prostě, já to financovat o peníze, je možné to natáčet a ten kameraman má pro to velmi velký cit. Vám už více hodně, pro ty místa. No, z kraje byl ze mě vyděšený a teď už si zvyk. A jak vždycky říkáme, v nejhorším případě tam dáme záběr na koťátka. To mají rádi všichni. To mají rádi všichni. Tím si jako lidi dostaneme. Dáme na koťátka. Takže existují tady i tak legendický přímota, vintýř, Vojtěch. Existují i takovéto typy. Zatím je potom romantická poustevnost 19. století postavená na skále. Je tam máte romantickou nahoře a dole máte tu legendickou. To je tam úplně nechá. Zajímavostí, kterou jsem dělal dokonce specializovanou na konferenci přednášku pro odborníky, pro kastelologii, tak je zajímavostí, a my to teda máme taky, i když to nejrozšířenější na severu Čech, tak jsou to vlastně eremitáže, poustevny v zříceninách hradu. Ty hrady, vlastně to byly opuštěný už hrady zříceniny a oni, ty poustevníci, to využili, ty pozůstatky prostě dodělali, jestli tam jde stříšku, jo, prostě něco takového, a využili vlastně ty zříceniny hradů na sever. Asi nejkrásnějším příkladem, tady si zahrál hodně filmech, že jo, Střechy nejsou žarty a podobně, tak je Sloup v Čechách, že jo, prostě ten nejkrásnější příklad bývalýho hradu předělanýho kompletně na eremitáž. A těch je tam daleko víc. Jo, prakticky každý druhý hrádek, co tam má skalní světničky, tak se tam zároveň i baroku poustevničil. Tam je to opravdu jako hodně rozšířený v těch skalách. My máme taky na západě Čech několik lokalit. Významná je třeba v Nečtině, to tady ale nemám, jo, kde pravděpodobně pozůstatek toho královského paláce byl využíván jako poustevna. A dokonce tam zřejmě vznikla i poustevnická kaple kruhovýho půdorysu, pokud to není perfekt. Jo. To záleží na úhlu pohledu, ale od toho, že by to byl perfekt, se ustupuje a opravdu se začíná prosazovat kačmářova teze, že by to mohla být ta původní kaple poustevnická. Protože perfekt prostě z hradu nemá jaksi význam. No ale, kde to je krásně vidět, tak až pojedete někdy se podívat na Prácheň, tak na Práchni je náhle zachovaná poustevna skapí dohromady přímo v hradních zříceninách. Je to taky divná stavbička samozřejmě. Člověk neznalý, ani místní to neví. Jo? Člověk neznalý říká, jo, tady nějaká zřícenina prostě, a to je zřícenina kaple ve zříceninách hradu. Jo? A je to nádherně, vidíte. Já mám problémy s kolenama. Ale obětuju se a zvednu se. Zjistili mi, že jsem hrával druhou ligu volejbalu a nějak se to začíná projevovat. Tady máte ohradní zeď hradu a do toho je praštěná ta kaple. Tráva přepažena zřejmě byla zároveň na ten poustevník žil. No. Je to krásný příklad na Práchni, jděte se tam podívat. Jo, že takovýhle typ taky prostě existuje. Já to proč se tady zamotám? Když to není okolo krku, tak to je dobrý. Že někdy ta práce badatelů na což je poustevně velmi zajímavá, až netradiční, a
posluchači některých mých přednášek, zvláště na univerzitě třetího věku, vždycky kvitují obrázky, na kterých není vidět vůbec nic, kromě pole nebo nějakého horbolku v lese. Jo. Já tady samozřejmě mi nadšeně, odborníci nadšeně lesáme, co jsme to zase našli. Jo, tak je to jenom pro ostatní, to samozřejmě úplně zbytečný herbolek, někdy uprostřed lesa. Jo. Takže někdy to samozřejmě nabralo i absurdních, záběrů, který na tehda moje přítelkyně vyfotila, jak badatelé Krčmář a Rožumberský právě zřejmě našli místo poustevny u Seče na jižní Plzeňsku, tam je krásný poutní kostel, poutní kaplička svaté Barbory u Seče, jo, taky se svatou vodou, která teče přímo z té kapličky, nechá se jímat. Prosím vás, jak to vypadá, když pravděpodobně jsme se shodli na tom, že stojíme na místě zaniklé poustevny. Ano. Opravdu stojíme na místě zaniklé poustevny. To, že tam potom někdo udělal z toho pole, to je jiná věc. Jako jo, prostě, ale no, to najdete docela přesně podle cest, podle starých map, že jo, katastru a podobně. Dokážete si stoupnout přesně. Já můžu říct, když jsem dělal s architektem Soukupem, když jsme psali tu knížku Zničené kostely, tak to jsme vlastně psali tak, že on psal text a já, protože jsem byl mladý a ještě mi nebolely kolena na rozdíl od něho, tak mě posílali do terénu zjistit, jak to tam vypadá. No, starý Barti. Takže já jsem si v tu chvíli vlastně, měl jsem povolenku i do Doupovských hor a do všech těch zakázaných území a měl jsem, na rozdíl od nich, já jsem na těch místech byl. Fotil, jo. Měl jsem prostě povolenky, bylo to moc pěkné a byly to teda zaniklý kostely samozřejmě, nebyla to hodně smutná práce, jo. Mimochodem 64 kostelů plzeňské diecezi zaniklo za komunistů. Tak jsem někdy identifikoval ty místa těch kostelů opravdu velmi obtížně, protože to tam prostě bylo srovnaný buldozerama. Jo. Celý vesnice. Takže našli jste sbírou náves a podle toho jste nějak mohli hledat, jestli je ono nebo ne. Dokonce jsme teda naopak někdy byli komunisti takový lemplové, že sice napsali, že to zbořili a rozvinuli buldozerem, já jsem tam přišel, tam ten kus toho kostela ještě stál. Nebo v jednom zakázaný pásko, zkušený povrch. Vyval jsem na to oči, protože se tam nesmělo, já jsem tam taky nesměl, je to vodní pásmo, ale já jsem jim přelez tu hradbu. Takže jsem najednou zjistil, že to, co i ostatní uvádí, myslím, že celý kostel je zničený, tak já jsem tam přišel a koukal, tam mi koukal závěr kostela a zachovali. Prostě to není možné. A oni si prostě vypsali někde, že to zbořili a jim napsali na papír, aby tak není to vyzbořit. Takže naopak, našli se i věci, které už měly dávno zaniknout a oni ještě existovali. Těch zaniklých kostelů. No, takže jsem někdy třeba, a co dost často, pokud jsem hledal hřbitovní kostel, tak prostě já jsem našel podle toho, že uprostřed lesa rostlo hřbitovní krytí doslova. Tam ty rostlinky zůstaly, pak to třeba bylo, pak to byl les. Jo. A já jsem přišel a tam prostě byly narcisky na jubzi lesa. Jo. A takhle jste vlastně najednou zjistili, že se ocitáte na místě toho původního hřbitova. Úplně rozmaděrovanýho prostě jako jo. Byly to opravdu různý indicie, stromy, jo, křižovatky, jak jsem říkal, jo. Prostě opravdu hledá se to potom velmi špatně. Ty místa se jsou totálně zlikvidovány. A to se někdy samozřejmě stalo i v místech. Já jsem takhle byl zvyklý hledat třeba dřív, když jsem dělal i do kastrologie zaniklý panský sídla. To se mi i u těch kaplí teďko velmi hodí v tom terénu vidět, prostě, kde ta stavba byla. No ale tady teda to vidíte jako pro pár excelence, kolegu Rožumberského, jak opravdu našel místo, kde stávala poustevna. No, a to mi nevyvrátíte. Nemáte na to jiný ruk. Poustevna, která dodnes existuje, na svaté Aně Uplané, tady vidíme, to je krásná slavná legenda, ta je vymalovaná přímo v tom kostele svaté Anny, dokonce je tam zachovaná i ta legendická socha konající zázrak, je tam pořád vystavena, svaté Anny samotřetí dozví sousoší, jo? Takže to tam samozřejmě je vystaveno. No a ta legenda je zachycená prostě na freska toho kostela.
No a najdete fresce zachycena i poustev. Mimochodem stojí tam doteď, je to další z těch poustev, která tam stojí doteď. No to je svaté na mě. No a tady je velmi pěkná a vidíte, že byla zděná. A co měla? Měla vlastní latrínu. Vlastní záchod měla. Vidíte? Úplně klasický prvet. No, takhle si to tam házel pěkně dolů. No. Ve své době v období baroka velmi hygienicky zařízená poustevna. No a co tam je, a což taky dosti často bylo velkým vodítkem pro nález takové poustevny nebo místa, kde ta poustevna stála, a teď to vidíte i nádherně nakreslen, je ta klasická poustevnická bylinná zahrádka. Oni opravdu existovali, ty zahrádky. To není výmysl otce scholastika, že žerutího kořínky, jo, ale je to opravdu, oni opravdu při těch poustevnách tomu bylinkaření se věnovali a ty bylinní zahrady tam opravdu mývávali. Máme zaznačení na těch mapách, na vršičku je její pozůstatek dokonce, tam jsme našli tu ohrádku, jsme tam nalezli v místě, kde ta poustevna stávala, na vršičku Rokycan, tu máme ještě na fotkách dokonce na historické. Takže tam byla jeho nalezená, dokonce dělali vlastní rybníček, ta zahrádka jsme zjistili. Ano, na vršičku na kopci byl rybníček. Je tam ještě jeho pozůstatek, taková spíš tůnka. Vedle té poustevny se tam stávala, bohužel byla zrušena, zničena za komunistů. Je tady vidíme tu poustevnu opravdu nakreslenou v období baroka, tak jak prostě barokní poustevna. Jo, v té době, kresli to prostě podle reality. V baroku teda, jo, kreslí tam ten starý kostel z doby, vlastně ta legenda je z doby 30. války, ale jo, ale nebo usedství, podle toho, jak to interpretuje, ale tam nakreslený vlastně ten stav barokní. Žinkovi, klasická, romantická, poustevna, mimochodem taky na místě, nebo v místech u hradu, jo, postavená vyloženě zřejmě v 19. století jenom na kratochvíli žinkovského panstva, jo, na hradě Počtejn, vlastně přímo to počtění na Počtenském hradě. Dodnes jsou romantický zříceniny, ale jsou fotky ještě 60. let, to ještě měli střechu, 60. let 20. století to ještě mělo střechu. Jo, takže takový romantizující na skále stavbička pro potěchu prostě. No a další vlastně, to nemusíme chodit daleko. Zůstaneme tady v Plzni, samozřejmě nejznámější poustevník, který jsme jednou i jsme ukecali, aby šel poustevníček i do Záporočeského muzea, když byla výstava o poustevnících, protože k tomu nevznikla jenom knížka, ale i výstava, která byla ve své době velmi známá a hodně navštěvovaná v diecézním muzeu o těch poustevnících. Taky dokonce k tomu byla vypsaná dětská soutěž, to jsem vymyslel já, dětskou soutěž. My na to máme body, když vymyslíme něco takového kreativního. Já jsem vymyslel soutěž dětskou, namaluj nebo uplácej si vlastního poustevníka. A fakt se toho chytli školy a měli jsme tam několik vitrín připravených. My jsme tam neměli co dát. Ono tři rozměrné předměty o poustevnících moc nejsou. Ony nejsou. Tak aby jsme tam měli co dát, zabili jsme dvě mouchy jednou ráno, tak jsme tam vystavili ty dílka, ty uplácaný poustevníky těch třetích, čtvrtých, pátých tříd, prostě ty výtvarné výchovy. Jsou to moc pěkné věci, to byly nádherné věci. Dokonce jsme to udělali i soutěž, dávali jsme první místa, všichni dostali první místo, všichni dostali diplom. Jo, bylo to jako docela pěkně udělané ve své době. No a my jsme tím zapadali, jak děti prostě si vnímali toho poustevníka. Někdy to měli sofistikovaný, měli ho v Bibli nakreslený. Prostě. Bible tam byla napsána a tam poustevník nakreslený. Někdo prostě měl poustevníka, jak leze ze studny, kouká. Nevím proč, prostě. Rubení studny a z toho koukal poustevník. To pak byl velmi zajímavý, ta dětská fantazie prostě v tu chvíli byla velmi zajímavá. Dostali jsme opravdu, samozřejmě byli pod vedený svýma zkušenýma pedagoškama, tak jsme si dozvěděli, že asi prvně místní pedagoška si myslí, že poustevníci žili prostě ve studních. Když to my víme, že naopak, že nešli a že žili na sloupech. Stelitu tam mimochodem nikdo neudělal stelitu na sloup. To ne. Dosti často si pletli poustevníky s mnichama. Jo, to taky jako dosti často bylo v břeholních oděvech. No, bylo to takový, ale bylo to zase i zase. Teď mimochodem, chvilka pro reklamu, mám tam ještě pořád, mi tam běží výstava, to jsem měl s kolegou Parnáskem, chléb a víno.
Takže se jděte do Lidice z něm podívat, ještě tam do konce měsíce poběží výstava. My už se těšíme na její konec s kolegou Parnáskem, protože v poslední vitríně máme vystavený současnou produkci vína dnešního. Takže už aby ta výstava skončila. My potom samozřejmě, koupili jsme si to za vlast. A na rozdíl od výstavy Církev a pivo, která byla nejnaštěvovanější diecezní muzeum. Tam byli dokonce přišli lidi, kteří v životě v muzeu žádným nebyli. A přišli do muzea na Církev a pivo. Pak se rozneslo, že nám Žalický církevní pivo, klášten pivovar udělá speciální pivo. Takže se to nějak rozneslo, že bude zdarma. Takže prostě na tyhle vysáhli. Tam bylo najednou lidí, to jsem v životě v muzeu nevěděl. Tak tam jsme dokonce teda si mohli ty výrobky současných klášterních a církevních pivovarů nakoupit dokonce přímo těch vitrín za peníze na tu výstavu. A pak jsme je teda až potom při výstavě kompletně zlikvidovali. To se bude odehrávat i s tím vínem. Co s tím jako? To vyhodit nebo? Tak to vypijeme. Stejně jsou to naše zvykové předměty. Takže tady je samozřejmě jelochotický poustevník, ten si to užil, tomu jsme postavili i poustevnu vyloženě u nás v muzeu, v věce s ním jsme postavili, kolegové s výstavnictvím postavili repliku, aby prostě žil i u nás spokojeně ten půrok, co byl u nás na výstavě. Opravdu jsme si ho nákladňákem přivezli prostě přímo z toho Lochotina, měli jsme to povolení vlastně od radnice a tam být. A nainstalovali jsme mu tam poustevnu, včetně, to jsem měl říct, což taky bylo vlastně vždycky, bývávalo, a ten Lochotinský to nemá, je, že oni spávali, že to prkno nebo ty kameny, na kterých spávali, bývávali dost často i na rakvi. Jo, že oni museli spát na rakvi, zase ta pomíjivost lidského života tam prostě byla teologicky takhle umocněna, že opravdu oni spávali ne v rakvi, teda to ne, to takhle ne, ale na rakvi. Takže oni tam dělali i rakev. Takže to jsou taková ukázka, no a teďka úplně na závěr přednášky, no už jsem tu hodinu přesně, takže vám řeknu takový pikantnosti poustevnický. Oni to mají rádi, já si myslím, že by si to poslednete taky rádi, poustevnický pikantnosti. Tak za první, je to naše slavná poustevnice u svatého Jiří. To byla paní, která se nám objevuje v těch matričních záznamech dosti často. Poustevnice, poustevníková od svatého Jiří a podobně. Mimochodem, svatý Jiří, další odbočka jenom, když skončili poustevníci, tak poustevník se stal místním učitelem. To se tak dosti často stávalo, nebo poustevník, když skončil, tak tam zůstal dál, říkal jsem mu kostelník. Jo, třeba, jo, to zůstávalo jenom tak jako další chvíli, co jsem zapomněl říct. No a ona se nám každý rok jmenovala jinak ta poustevnice. Vždycky měla to. Nějakého manžela za rok utrápila a vzala si někoho jiného z té poustevnice. Takže, no, matriky hovoří jednoznačně. Za 3 roky utrápila 3 chlapy, když se ta poustevnice. Nebo prostě, nebo se tří bohatě. Já nevím, je tím dolaru. Nevím prostě, ale opravdu má ty záznamy, jsou ty záznamy o pohřbech jejich manželů, všechno prostě. Poustevnicí díl na krok nikdo nevydržel prostě. Bylo hodně diskantní říci poustevnici od svatého Jiří. Jako, to. No tak je to možné. Mimochodem tam stávala poustevna nikoli, jak se tvrdí v místě ty školy, ale stávala v té louce předtím, takhle po straně. Máme ji dokonce zachycenou, byla dřevěná, máme zachycenou i na mapách. Takže on se takhle tvrdí, že ta poustevna bývala v místě ty školy, není to pravda. Jo. Tato škola tam vznikla až později. No a druhý a velmi nejoblíbenější poustevník, ten opravdu si udělal jako živnost par excellence. Asi znáte, emeritní biskup Radkovský má to místo hodně rád, je to Ticholovec, jo, poutní místo Ticholovec, kde díky iniciativě vlastně vznikla na té svatomojtišské malbě poklonní vlastně vznikla i ta poutní kaplička, kde se odehrává bohoslužba slova. Jenom teda, tak vlastně tam taky stávala poustevna, asi 200 metrů od toho, u bývalých lázní, ne přímo vyloženě u té
tam je vymalovaný teda ten otisk svatého Vojtěcha, ale kousek stranu bývávaly lázně. Do týka tam je pořád zachovaný ještě dva bazény těch lázní, co tam ještě zachovaný. Už tam ten pramen není, ale pozůstatky v lese tam pořád jsou po těch barovných lázních. Jsou tam vidět dva bazénky, že tam bývávaly ty lázeňské na těch holovce. A tam máme důstrnka, borce jednoho, který... Ten byl velmi mazaný. Víme z toho, že oni totiž každý rok mu tam jezdila vizitace z konzistoře z Prahy, jestli už se polepšil. Jo? Takže my ty záznamy máme, takže prostě víme, co on tam vlastně všechno prováděl, jako na ty pustiny. A byl tam opravdu borec, protože přišel na to. No, bez právě ty lázně, to byly lázně svatého Lamberta, s pramenem svatého Lamberta, nikoli Vojtěcha, svatého Lamberta. A on přišel na to, že by mohl vybírat peníze za to vykoupání v těch lázních. Což samozřejmě ty lázně měly být zdarma, jo, ale on začal prostě a umístil tam kasičku. Takže potom, když na něj přijeli, tak mu řekli jako tu kasičku odstraň. Jo? A ty lázně jsou prostě jako zdarma. Tak jo. Kasičku odstranil, prý za měsíc tam byla znova kasička a přišel s dalším nápadem. Jo? A to je přímo teda záznam šetření konzistoře, že by mohl vydělávat ty kasičky víc, kdyby povolil koupání ve stejném bazénu, ve stejném čase obého pohlaví. Kasička base byla plná, za rok přijela vizitace, zase vybrala kasičku, řekla, tohle už teda opravdu ne, ty nám tady z toho děláš opravdu jako veřejný dům z těch lásí, prostě. No a asi se polepšil, protože potom dožívá jiné poustevně úplně v jiném kraji než plzeňský, jako velmi bohabojný muž tam dožívá. Takže asi když mu sebrali dvakrát tu kasičku a zjistil, že bordel prostě nic nemůže mít prostě jako na tom těch holovci, takhle to nejde. Prostě. Proto možná taky konec konců, že musela vzniknout ta ivanická řevole, protože už některé ty případy byly opravdu velmi zajímavé. Jako, takže prostě to je, a to si nevím, že to jsou písemní záznamy konzistoře, prostě to nesto, jo? Na co, jak byly prostě ty český pouzdelníci, jak byly vynalízaví, jak ty penízky, ty kasičky prostě dostat. Jako. Takže to je pro mě všechno. No, tak jestli máte ještě nějaký dotaz, já to dělám velmi nerad, ty dotazy, snažím se vždycky už dokonce povídat, kdy už potom lidi byli otrávení a neměli ty dotazy, protože já potom nastavím situace, že je možný, že nevím, co mám na to říct a musím si tu odpověď vymyslet, abych nevypadal do něho. Takže prosím vás, važte slova, snažím se zeptat tak, abych já věděl, musel se nějak odhadnout, jestli bych to odpověděl. Má snad někdo nějaký dotaz? To bylo asi, že nikdo nemá. Ne. To, ano, já to takhle za to... Dovolí si někdo? Dovolí si někdo dotaz. No, já bych se zeptala vůbec, jak ty jsi říkal o té Plzdi. No, tak no. Jako kde, už jste se nějaký zmínil, ale jako jestli můžete říct jako celkově, jako v té Plzni. Na Plochotín jste říkal? Ano. U Mikuláše jste říkal? Já jsem věděl, že něco vidět nebudu. Ale pojistil jsem se, vzal jsem si tu knížku. Já to věděl, že já teda mám speciálně, mám přednášku, přednášel jsem jí v diecézi už dvakrát, poustevnicích v Plzni vyloženě, prostě specializovanou mám tu přednášku, jo, ale byl jsem požádaný, abych spíš vůbec jako seznámil úvod do poustevnictví, jak se stát poustevníkem. Dobrý, další dotazy, které vyvává dosti, a tady se lidi odváží teda říct, je, jestli poustevníci existují doteď. Tak prosím vás, poustevníci existují doteď. Ano, poustevníci existují doteď. Záleží samozřejmě na místní správě, na místní biskupovi, jestli je povolí nebo ne. Teďka taky poustevnictví je teď hodně rozšířený třeba v Švýcarsku, je hodně nových poustevníků. V Německu toto poustevnictví zase znovu rozšiřuje, nebo tam už spíš ten boom jako skončil, ale poustevníci existují opravdu při těch kostelích, ale i jinde existují dál. Pak přijde další dotaz vždycky, prosím vás, jestli my máme tady nějaký poustevníky,
Tak co já vím, tak jsme měli dvě poustevnice, ale jako si mají teďku dát, nevím. Na Makové hoře je poustevník, ne? No, ano. Měli jsme dvě poustevnice, ale nevím, jak to s nimi je teď. Ve své době jsme tu knížku dělali, tak jsme nesměli ani říct, kde poustevničí, aby nebyly rušeny. No, takže... Možná cítit, ne? No tak se to řekli. Já jsem vázaný mlčený. Já jsem slíbil při vzniku publikace, že to neřeknu prostě. Tak to prozradil pan Farář. Já si pamatuju na poustevníka na Makové hoře, to je poutní místo Příbrami. A nevím, jestli je tam teda doteď, ale jednou nás tam provázel v kostele. Tam byl specifický tím, že tam všechny světce vyobrazený nazýval zdrobněninami. Jo, oni, no, když člověk jako další dobu někde sám, tam to nějak projeví prostě. Tam se potom, jo, to se nezodpověděl si, tam potom ještě nějaký takový dotaz jsem viděl, jo, ale ty plzeňský, jo, tak já se podívám do chytrý knížky. Abych vám to jmenoval. Kyjovské poustevní kráde Kyjov, Malesické u Antonína, Lochotín, Roudná u všech svatých, svatý Jiří, jak se hovořilo o tom? Mikuláši. O Mikuláši, Blažejské, to už je starý Plzenec, jo, prostě, jo, ten katastr. Jo. Když je to poutní místo plzeňský, tak je to ten, a což to už taky nepatří, patří to pod okres Plzeň město, tuším, Vejprnice a Důstová. Ta taky už tady nepatří. To jsou ty vyloženě navázané na Plzeň a v Plzni. To jsou oni. Takže oni dokonce víc, když se vezmou ta Důstová. To jsou ty, které my jsme dali dohromady. Tady u Bartolomě žádný poustevník nebyl, ale... No to je někdy úsměvný, ale jsou poustevníci, opravdu existovali poustevníci i u Kostelu na náměstí. Jo, ale nebylo to tak až tak velkým zvykem. Ten institut toho poustevníka taky dělával. A tam zhruba teda dodat? Já jenom tak pod čarou, chtěla jsem se zeptat, když jste se zmínil o těch novodobých poustevnících ve Švýcarsku, oni se nechávají inspirovat třeba svatým bratrem Klausem, nebo nemáte ty informace? Nevím. Podle mě se nechávají inspirovat Platem, jo. Jistě často bez. Jedno poustevníka jsem dokonce zažil, když jsem šel do jedné skalní poustevny v horách. A proti mě běžel Černov v joggingové soupravě. Když já jsem se vydrápal nahoru, tak on si dal ke své poustevně tu cestu dvakrát, jako jo, prostě jak byl rychlej. Pobíhal tam prostě rovné sportovec a pak, když jsem zaklepal ty poustevny, tak přišel otevřít hor jako poustevní. Jo, ten Černov. Takže prostě je to opravdu v švýcarské země trošku jiná, jo, prostě. Jo, takže tam prostě je to opravdu takhle, jestli, myslím si, že co jsem třeba zachytil já jenom vyloženě v novinách, tak je to místo, zase obecní místo vypsané prostě pro někoho. A jestli ten, jak je duchovně, kým je inspirovaný, to tam jako se v těch inzerátech asi zřejmě jako nevyžaduje, jo, prostě. Je to normálně prostě obsazení místa poustevníka, obecního poustevníka, že to je. Už jsem ty inzeráty dva nebo tři takhle zachyt v Švýcarsku. Ale jestli prostě jsou to třeba terciáři, jsou někým ovlivněný, nejsou, to logicky, nevím. Já jsem z toho Černocha byl tak vyděčený, že jsem se zapomněl zeptat, kým, co k tomu vede, jako poustevníkem prostě. Tak jsem měl vyděšený. Chce ještě někdo zkoušet pana magistra? Tak mu poděkujeme. Když jsme nám dali na památku, tam jsem se radil CTP, Církevní tajná policie. A mám složku? Tam nemám, máte tam složku, že máte na pivní lahve. Takže tady máte Jihočeské univerzity. A víte, že to nemám? Já jsem to byl rok točený, ale lahový nemám. Tak moc děkuju. Tam bylo ještě o vás napsáno, že máte, že inklinujete k monachismu. Ale dostanete ještě jedno pivo, který je ze síla otce vlastní Karlštejn.